Soud v Pardubicích poslal do vazby muže, který podle policie stojí za úterním kolapsem na železnici. Kriminalisté mu kladou za vinu, že na hlavním koridoru přestřihl zabezpečovací kabel. Jeho dopadení bylo extrémně rychlé, protože si na místě zapomněl batoh s občanským průkazem. Máte nějaký vzkaz cestující? Ráno se myhl s kleštěmi u trati a po obědě už seděl v policejní cele. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Přitom se na krádež už den chystal, až když přetěl vedení, ovšem zjistil, že kabel vede pod zem. I přes veškerou snahu se muži kabel z betonového krytu nepodařilo vyprostit. Zuřivost mu prý úplně zatemnila mysl, takže zklamaný odešel a na místě nechal svoje doklady, včetně občanského průkazu. Nic nezískal, hrozí mu teď 6 let vězení a k tomu je ve vazbě. Stalo vám to za to? Zbytečnou akcí ve vteřině způsobil kolaps hlavního železničního koridoru. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlíky jezdili oklikou, regionální spoje nejezdili vůbec a zachránit cestující v ranní špičce vyrazili autobusy. Vystúpili sme Pardubice a nevieme, kde máme ísť. Nejaká informácia. Tohle to spoustu lidí omezí a nedostanou se včas do práce. Bohužel s tím nic nenadělám. Kvůli přeťatému kabelu taky skolabovaly železniční přejezdy a kvůli bezpečnosti je úřady raději uzavřely. Vlaky nabíraly další zpoždění, museli totiž přes ně jezdit krokem. Škoda způsobená na místě byla předběžně vyčíslena na zhruba 90 000 korun. Dodatečná škoda způsobená omezením železniční dopravy se ale může vyšplhat až ke 100 000. Tahle parta dělníků se rychle pustila do oprav. Situace na trati se vracela do normálu až po 10 hodinách. Železničáři tvrdí, že právě krádeže na tratích vždy stojí za nejdelšími zpožděními. Ročně policie řeší desítky případů a v desítkách milionů korun jsou i škody. Petr Brzek, televize Nova Pardubice.